měl jsem papír. Teď dělej. Podpíš se Peťa Fram. Tady napiš Peťa Fram. Ale počkej, já děláme také čárky, ne? To dolů pejde. Jo, ty úplně. Stačí. Ču, si to všimneš, počkej, aby jsme to psali. Na levač, ne na pravač. Já se nás budí a tady to mi dá nazu, jak se rozkoupíme. Ty už tady nemusím vědět, kdo ti to udělal. Já nevíš, kdo by to udělal. Ale kdyby ču, mě se tam podepsat nej, protože víš, většinou kokoti by se nepodepsal, jako vidího. No ale já mi to věřil. Ty vole, to mi tam dělá víc. Dobrý. Ještě. Ale už jsem to ještě nejde. Nepojďou. Tačí ty vole už. Ty vole, on pořád je ještě pomalu Lukára, ty vole. To si ty nejmá nebo spát, už nechápe, už jsem prostě zase. Já prostě pornu. Počkej, ještě ty.